Českotřebovské muzeum se zasloužilo o to, aby do města s kohoutem ve znaku dorazila putovní výstava Pardubického kraje a Národního památkového ústavu souboru lidových staveb Vysočina. Expozice se zaměřuje na tradiční lidovou kulturu. Prostory kulturního centra Česká Třebová hostí výstavu, která nese název Mozaika tradiční lidové kultury Pardubického kraje. Na 18 banerech jsou prezentovány folklorní fenomény související s oblastmi na území od Kojic až po Dolní Moravu. Návštěvník zde tedy může se dočíst něco o projevech nemateriální tradiční lidové kultury, jako je vodění jidáše, stínání kohouta nebo masopustní obchůdky na Hlinecku. Dalším z celkového počtu tří oddílů je ten, jenž se věnuje řemeslu. Jako je dýmkařské řemeslo na Prosečsku, nebo východočeské loutkářství, nebo velmi náročná a komplikovaná výroba žinilkových textilií na Hlinecku. Závěrečná sekce přibližuje osobnosti, jimž byl propůjčen titul nositelů tradic lidových řemesel Pardubického kraje. Členy této vybrané společnosti jsou i košíkářka Alena Bukvová a řezbář Bedřich Šilar, oba původem z Lančkrouna. Kandidátem pro zahrnutí do fondu folklorního bohatství je i jeden jev, který je spjat s Českou Třebovou. A já si dovolím touto cestou prezentovat svůj záměr zapsat na seznam nemateriálních statků tradiční lidové kultury i zdejší tradiční výrobu jabkanců. Expozice Mozaika tradiční lidové kultury Pardubického kraje v kulturním centru Česká Třebová k vidění do 30. června.